Na chwilę zimbru kanku na jedu, bo... O, nie do p***. A kde je? Proč se nechutneš do našeho dvůčení? Otoč to, já ho zabiju, otoč to a já ho zabiju. No, počkej, já to musím vzít ale sám, kámo. Vždyť je tady... Teď jsem ho ztratil. Ne, vejde, jde to pro šest, ne? Víš ho? Pro pět. Ne, jak jsme mohli být teda... Boši, jak jsme to zabili? Já mám hlava. Je. Pekně, mám ho, mám ho. To mus... Můžeš k nám? Kdo ho zabil? Já nevím teda. LOL. Před náma jede vozito, přímo před náma, přímo před náma. Kámo. Jež pěšák tam byl křový, vole. Kámo, já trefil, jo. Poprvé v životě jsem trefil vrtulník, kámo. Výborně, je to dobrý pocit? Je to skvělý. Jo. Hej. Pojďte na věčko, chlapci. Ty vole, což? Kde jsi? Tomu se já tě napadu, kde jsi? Já byl jsem v tom a už jsem z toho vyskočil radši. A ten týpek z toho vyskočil, vole. Počkej, to je jenom pro pět? Hej, poslouchejte mě, kluci, jo, prosím. Týpek letí ve vrtulníku, dělá pilota, letí, nakouříte do stromu a napíše Stupid Physics. Regulárně kámo, regulárně, kouknu se já píšu a mluvím Stupid Physics. Co jsem neviděl kámo, hodně dlouho jsem neviděl, tak bylo k***a. On přistlo, hej, to je zodečko. Nakouří to do stromu. Čo, do ten krofot. Pojď do ní, ten dáma v kýbo. Nakouřil jsem. To můžete. Hej, tamhle, z druhé strany na... To nevidím, bolo. Já taky ne. Jeden je nula. Zabil jsi ho? Jo, jeden je nula. Druhý je tady, v mráku. Ucečka u vlajky, jakoby. Běhá tady mezi dívám bráchu, vole. Je to bacha, je to někdo tady. Tak je to skupce, vole. Tam mrče. To vstálo, vole. Ty vole, do hajzlu zabil mě. Hot down. Ale slyším tady tank už. Já jsem to... Hej, ty vole, tak ty jsem sorry, Black Mesa. Mám, zvám to. Tady v tom bráku, bacha. Jsi skoro mrtvej, vole. Já jsem tě mám zabil, ty vole. Jo, obcházím tě, bacha. Před náma tady. Toho tamhle si půjde. Tej č***. Tak nás zabil všechny tři, ty vole, to je dobrý. On nás zabil toho, no, z tý boudy za s***. Máme, Lavko a Havok. No tak to neber, ne. Lavko je dole. Luigi, proč nepopojedeš, ať se zabírá ta vlajka do píči. Ježiš, počkej, vole. To jsou tanky, vole, a ti sedu teďka na zabírání. Dobrý, tak se tady objeví se čtyřka mamura. Čo má tu pěchotu, ne***, to tanku, ty vole. No, ale kdyby si zabíral dřívku, ty mamura. Ty pak hovado, vole.